Vážené dámy, vážení pánové, milí přátelé, jsem rád, že mohu být, tuším už po páté, na akademických týdnech, protože je to pro mě vždycky velkou inspirací. Jednak protože zde pozoruju skutečně křesťanský životní styl v praxi a vždycky mě to nabije energii v tom, že ta šance k tomu, aby křesťané sehráli významnou roli v naší společnosti, v kultivaci naší společnosti, že není ztracená. A zároveň vždycky přijmu téma, ve kterém nejsem úplně doma, ale které mě vyprovokuje k tomu, abych se tím zabýval. A to je i to dnešní téma, takže se omlouvám, když se budu někdy vyjadřovat neurčitě a tápavě. Připravil jsem si pět takových okruhů, nebo šest okruhů. Chtěl bych úvodem říct pár slov k tomu, co to slovo pravda vlastně znamená a jaké souvislosti, jaké protikladné termíny a jak s nimi zacházíme, nebo měli bychom umět zacházet. Či to je to téma etymologie, původ významu a semiotika, čili obsah těch významů. Pak bych rád řekl pár slov o teoriích pravdy. Omlouvám se, pokud ti moji předřečníci, pan Daniel Kroupa a pan Fuchs i Roman Joch, na některá témata už hovořili. Já se o tom pokusím povídat z hlediska psychologa. Třetí okruh je poznání pravdy v různých oblastech života, v každodenním životě, ve vědě, v praxi a tak dál. Chtěl bych také hovořit, a hlavně to bych rád rozvedl jako jádro toho svého dnešního povídání, o tom, jak hledáme pravdu v závislosti na tom, jaké povahové vlastnosti jsou pro nás charakteristické. Pátý okruh by se týkal tématu pravda lidská, pravda boží. O tom už zde také zaznělo v několika přednáškách mnoho pěkných postřehů a názorů. No a na závěr bych rád řekl i o tom, něco o tom, jak zastávat, respektive respektovat pravdu, ale raději teda se budu snažit na závěr zde povědět něco o tom, jak tu pravdu zastávat a hájit. Dovolil bych si začít i několika aforizmy, několika citáty od starověku až do současnosti, že téměř všichni aforisté a významní spisovatelé krásné literatury ve svých dílech vždycky tak či onak i významní vědci se tím tématem pravdy zabývají, ať už přímo nebo okrajově. Když si vybavíme tu velkou otázku Pilátovu, co to je pravda, když má odsoudit Ježíše, tak já vždycky, když na tento citát narazím, tak si vybavím z Tretiakovské galerie takový obrovský obraz, pokud jste byli v Moskvě, v Tretiakovské galerii, kde je ten Pilát nad tím zkroušeným Ježíšem a teď tam klade otázku do světa, co to je istina, co to je pravda. Istina, jistota. Mimochodem, i ta etymologie tady je docela zajímavá z tohoto hlediska. Takže ta Pilátova otázka by nás měla provázet každou životní situací, ve které se zamýšlíme nad tím, jak to tvrzení, se kterým se setkáme, interpretovat, jak si ho vyložit, jako přijmout nebo zda ho odmítnout. Možná si v této souvislosti také připomínáme, že Česká republika má ve svém znaku to heslo Pravda vítězí. Vím ještě o Indii, že má úplně stejné heslo a je možné, že i jiné státy světa také toto heslo mají. Karel Čapek, a připisuje se ten výrok i Janu Masarykovi, řekl, pravda zvítězí, ale dá to fušku. A to možná tento výrok také známe a je dobré si v průběhu toho mého dnešního povídání připomínat.
jeden z velice významných přírodovědců první poloviny 20. století, nebo dokonce první třetiny 20. století, Max Planck, řekl naprosto tvrdě, pravda nikdy netriumfuje, ale její nepřátelé posléze vymřou a pro další generace už se stane samozřejmou. I to je pro nás v jistém smyslu povzbuzující, že i když teď jsme obklopeni z médií a i od známých spoustou nepravd, tak můžeme doufat, že když ne my, tak naši potomci zažijí, že to, co teď je považováno nebo odmítáno nebo je nepravdivé, tak že ty naši potomci tedy přijmou. Svatý Augustin velmi moudře a pěkně řekl, kdo se nenechá přemoci pravdou, bude přemožen omylem. Kdo se nenechá přemoci pravdou, či kdo nedovolí pravdě, aby zvítězila v jeho srdci, v jeho mysli, v jeho jednání, tak bude přemožen omylem, nebo mohli bychom říct dokonce i lží, když bychom rozvedli toho svatého Augustina. A možná znáte i citát, říká se, že děti, blázni a filozofové mluví pravdu, proto se děti bijí, blázni zavírají a filozofové nechápou. Takže i to by bylo dobré si uvědomit. Thomas Jefferson, jeden z autorů nebo autorit podílejících se na vzniku a rozvoji Spojených států amerických, říká, člověk, který se nikdy nepodívá do novin, je lépe informován než ten, kdo je čte, protože ten, kdo nic neví, je pravdě blíže než ten, jehož mysl je naplněna lží a omyly. Tak to možná bychom si měli napsat na stůl, kde čteme noviny, abychom si tohleto uvědomili. Blaise Pascal, jeden ze světoznámých proslulých matematiků, mimochodem také autor takových výroků na adresu Boží, které jsou obsaženy v jeho myšlenkách a také i takového provokativního názoru o sázce na Boha. Mimochodem i sázka na Boha je svým způsobem problém pravdy, nepravdy. Kdo z vás ji znáte, tu Pascalovu sázku na Boha? Jo, takže můžu ji tady reprodukovat. Pascal říká, že nemůžeme dokázat, že Bůh je, ale ani že není. Když věříme, že je a on je, tak máme šanci získat nekonečnou blaženost. Když věříme, že je a on není, ale my se snažíme žít podle jeho přikázání, tak aspoň získáme přízeň a úctu slušných lidí kolem sebe. Takže je to sázka, ve které můžeme vyhrát nekonečně mnoho a ve které nemůžeme prohrát. Tak to je krásný výrok, ale Pascal v souvislosti s pravdou říká, že slaboší jsou lidé, kteří znají pravdu, ale zastávají jen potud, pokud z toho mají prospěch. A bohužel i takových lidí je kolem nás plno. Mohl bych tady pokračovat dál, možná ještě připomenu Ralph Waldo Emersona, amerického autora takových programů vedení dobrého života z konce minulého a počátku tohoto století. Myslím, že měl něco společného s takovým programem, který na počátku 20. století se šířil i do Evropy a který se jmenoval New Thought, nová myšlenka, a trošku ten program mi připomněl, nebo se oživil v mé mysli, v mých vzpomínkách na mé mládí, když jsem Emersona vášnivě četl, když jsem se ještě za komunismu dověděl o vzniku New Age, toho hnutí, kterému říkám hamburgerová spiritualita, protože je to program velmi pěkný, ale nabízející spásu nebo kultivaci duchovního života zadarmo, bez nějakého velkého úsilí. Možná to teď říkám trošku ošklivě a znalec New Age by mě mohl vyvracet tento můj názor.
Bernard Shaw má pěkný výrok, nejcennější je pravda, kterou jsme sami objevili. A Henri Stendhal, francouzský spisovatel, říká, není nic hroznějšího než lidé, kteří mají vždy pravdu. Já se pokusím, až budu mluvit o tom tématu vztahu hledání pravdy a osobnosti, vám zde charakterizovat několik charakteristik, několik vlastností osobnosti a několik takových způsobů jednání s nimi souvisejících, které jsou typické právě tady pro ty majitele pravdy, jak jim říkám. Číňané mají hezké rčení. Člověk, který zná pravdu a má pravdu, nepotřebuje zvyšovat hlas. Jo, takže když někdo na nás mluví halasně až řve, tak pozor na to. Nevím, jak by zapadlo do vašich myslí, no, zakladatel taoismu, taoistické filozofie a náboženství Lao Tse, knize o Tao a cnosti, velmi pěkně říká, pravdivá slova nebývají líbivá, líbivá slova nebývají pravdivá. To je myšlenka, která mě už tak 20 let hodně jaksi ovlivňuje, když naslouchám někdy líbivým řečem některých lidí, kteří se snaží vemluvit do přízně. No, možná ještě zde uvedu i myšlenku Buddhy, který říká v tom svém pojednání o té osmidílné stezce vedoucí ke splynutí s Bohem. Mnichové, toto je vznešená pravda o stezce vedoucí k odstranění utrpení. Že, protože v buddhismu základní myšlenka, že svět je utrpení. Je to tato osmidílná cesta. Pravý názor, pravé rozhodnutí, pravá řeč, pravé jednání, pravé žití, pravá snaha, pravé rozvažování, pravé soustředění ducha. Dalai Lama, který měl ten poslední Dalai Lama blízko ke křesťanství, respektive velmi uznává křesťanství a bavil se i s naším papežem Janem Pavlem II. Na, o mnoha otázkách, tak ten je vlastně šířitelem tady těchto myšlenek. Tak to je jenom jako takový rámec, který se teď pokusím postupně rozvést. A teď k té etymologii bych jenom telegraficky zde uvedl, že to slovo pravda etymologicky souvisí i se slovem právo, což dokládají i další jazyky. Když si vezmete německé Recht, Richtig, tak i tam je totéž správný, pravdivý, i právní, právně oprávněný. Podobně i v angličtině máme to right jako slovo, které má ten význam správný, pravdivý, i právně opodstatněný a tak dál. Takže i ta slova přímý, rovný, pravidlo, pravidelný, opravdu, opravdový, spravedlivý, spravedlnost, spravedlnost, to, co je s pravdou. Cítíme, že jsme jaksi v jednom jakoby rámci uvažování. Opakem k pravdě je křivda, lež, podvod, klam. A ta křivda, slovo křivda, to, co je křivé, se napravuje. Taky třeba levý, jo, i to pravda a pravý. Pravý ve smyslu správný, ale pravý, pravdivý, opravdový. A proti tomu levý, my to slovo levý známe spíš ve významu, je to levota, když chceme vyjádřit to slovo jako jiným, jako takový, jako jemněji vyjádřit, že ten člověk, o kterém takhle uvažujeme, nebo o kterém jsme to zjistili, se dopouští nějakých podrazů nebo podvodů. Takže jenom tolik. No a teď k těm teoriím pravdy, těch je celá řada, ale většinou jsou formulovány ve čtyřech takových rámcích. Nevím, jestli, já jsem bohužel přijel včera už po přednáškách do pana Fuchse a Kroupy, tak nevím, jestli se o tom zmiňovali, jestli ano, tak se omlouvám, nebo vám to doplním možná trošku jiným pohledem. Za
nejrespektovanější se považuje takzvaná korespondenční teorie pravdy, kde tím slovem korespondence spolu odpovídající, když to volně převedu z latiny, je míněno, že jde o shodu poznání ze skutečností. Tato korespondenční pravda se považuje za samozřejmou v přírodních vědách a v mnoha technických oborech. Ve společenských vědách, aspoň v těch, které chtějí být jako důsledné a vyhýbat se nějakým kecům, když to tak řeknu, nebo nějakým rétorickým vznešeným formulacím, tak se velmi často hovoří o koherenční pravdě. To slovo koherence v češtině znamená vnitřní soulad, bezrozpornost nebo soudržnost. Čili když ty jednotlivé poznatky, mínění a názory, to, jak je ten výklad toho zjištění rozváděn, když cítíme, že to je nějak v jednom rámci, že to drží pohromadě, tak se tomu říká koherenční teorie pravdy. No a ve vědách o člověku a zejména v politice bych řekl, že začíná převládat takzvaná konsenzuální pravda, konsenzus, čili společně cítit, kde bychom mohli tu definici formulovat tak, že je to shoda poznání našich poznatků, našich informací ze zájmy skupiny, do které patříme. A to už je velmi nebezpečné. Čili v těch vědách o člověku a v politologii velmi často převládá tady ta konsenzuální pravda jako shoda myšlenky se zájmem. Součástí tohoto přístupu je také pragmatismus, který vymyslel mimochodem velký americký psycholog, považovaný ještě v nedávných dějinách psychologie za největšího světového psychologa, William James. William James, který také napsal knížku Pragmatismus, a Karel Čapek dokonce se doktoroval, získal doktorát na práci o pragmatismu. Ta knížka je také přeložena do češtiny. Pravdivé je to, co se osvědčilo. A to také mnohdy považujeme za přijatelnou definici pravdy do té doby, než zjistíme, že se něco neosvědčilo. Já když jsem tady uváděl ty citáty, tak jsem vynechal citát Einsteina, který považuji také z tohoto hlediska právě za fantastický, kde Einstein říká, žádné množství pokusů nemůže nikdy dokázat, že jsem měl pravdu, ale jediný pokus, který prokáže pravý opak, může dokázat, že jsem se mýlil. A Einstein byl genius nejen tedy fyziky, ale i filozofie, bych řekl. Takže i to je moudrý výrok, který stojí za to, abychom o něm uvažovali. V psychologické metodologii a vůbec ve všech metodologiích, které jsem potkal, s nimiž jsem se seznámil, když jsem si připravoval svoje přednášky o metodologii v psychologii, tak je formulována myšlenka Karla Poppera, to byl, říká se o něm, že to byl Aristoteles 20. století, původně Rakušan, který emigroval do Anglie a stal se slavným zejména knihou Open Society and Its Enemies, Otevřená společnost a její nepřátelé, ale také řadou dalších knížek, Logika vědeckého objevu a podobně, který je ve filozofii známý jako zakladatel takzvaného postpozitivismu, či myšlenky, ve které se za pravdivé považuje ne to, co se potvrzuje řadou výzkumů, ale za daleko důležitější se považuje princip takzvané falsifikace. Čili když vyloučíme, že nějaká souvislost, kterou jsme považovali za samozřejmou, neplatí,
neplatí obecně, tak padá celá ta teorie. Takže ten princip falsifikace se dnes považuje za nadřazený tomu principu verifikace. Verum, pravda, či verifikace, potvrzení pravdivosti. Teď se považuje za důležitější potvrdit nepravdivost a tím smést ze stolu celou teorii. Tak to je taková vlastně i kritika, dalo by se říct, kritika toho pragmatismu. No ale ta korespondenční teorie, kdybychom dokázali se stejnou bohatostí a možná i úplností poznat i ve společenských vědách, ve vědách o člověku, jednotlivé souvislosti, tak i tam by platila ta korespondenční teorie. Ale zatím ještě na to nemáme. Jeden australský psycholog a ekonom formuloval velmi pěknou myšlenku, ve které říká, že lze všechny cesty vědeckého poznání rozlišit na tvrdé a měkké. Ty tvrdé cesty používají takzvaného argumentativního diskurzu, či způsobu vedení rozpravy, vedení těch důkazů, kdežto ty měkké vědy používají takzvaného rétorického diskurzu, či obratnosti formulací, elegance vyjádření. Takže ten, když to řeknu teď tvrdě, umí dobře kecat, tak často vítězí v tom, že jeho názory jsou přijímané. Zase v těch měkkých vědách, k nímž patří společenské vědy, i ta ekonomie nakonec. Ta ekonomie má několik teda vrstev. Vy jste tady možná zažili pana doktora Sedláčka, jeho skvělou přednášku. To je jedna z velkých nadějí naší ekonomie, který se možná i o tom zmínil, nebo který ukazuje právě ty souvislosti. No a teď bychom teda přešli k tomu třetímu tématu, ale nevím, jestli bych v této souvislosti ještě neměl odkázat. Možná znáte někteří knížku Gilberta Chestertona. Tady jsem si všiml, že se prodává už druhý svazek jeho vybraných myšlenek. Gilbert Chesterton byl jeden z vynikajících britských spisovatelů, původně Anglikán, který konvertoval ke katolicismu a který vešel i do dějin, teda nejen literatury, krásné literatury, umělecké literatury, ale i do dějin filozofie a psychologie. Čtete on v knížce Ohromné maličkosti. Má řadu takových pěkných bonmotů a příběhů a já si vybavuju, já jsem bohužel si to uvědomil až tady, tak jsem si to jenom poznamenal, ale ta knížka mě nesmírně oslovila. Tam klade otázku čtenářům. Nesnášíte lidi ve fraku? Máte dvě možnosti. Buď tak dlouho se na ně dívat, až se vám začnou líbit, anebo odjet do rovníkové Afriky, kde lidé ve fraku nechodí. Jo, takže to je velmi pěkné vyjádření toho, že tam, kde si nejsme jistí, zda něco je pravdivé nebo ne, tak je potřeba tak dlouho se tím zabývat, až to pochopíme. A v jiné souvislosti, která ale také se týká toho přijetí pravdy už spíš tím způsobem, který souvisí s rozvinutostí a bohatostí našeho myšlení a naší osobnosti, je tam další taková metafora nebo parabola. Jako chlapeček jsem procházel naší zahradou a připadala mi obrovská. Pak jsem se odstěhoval, až jsem tam přišel jako dospělý, tak najednou jsem si uvědomil, jaká je to malá zahrádka. Jo, takže i ten pohled na to, co je významné, co je pravdivé, co je důležité, závisí na rozsahu našich zkušeností, na míře naší zralosti, když bych to nerozváděl jako do podoby, do těch rovin, že i na našem věku, že od určitého věku už to možná je zase naopak. Pro člověka, který na sobě nepracuje, který nekultivuje svou bystrost a kvality svého myšlení. Já tvrdím, teda jako 76-letý člověk, psycholog, a říkám to možná i pro jakousi, abych nestratil úplně svou sebedůvěru, že člověk je tak starý, jak staře myslí. A tady si mám jeden postřeh, který řekl i Chesterton a nezávisle na něm
židovský pražský spisovatel, nebo s Prahou spojený spisovatel Franz Werfel, aniž se ti pánové znali, na adresu spirituality, či duchovního života, oba každý trochu jinými slovy řekli, že člověk je duchovně živý, dokud je schopen žasnout, dokud je schopen se divit. A já jsem v jiných pramenech, které čtu, třeba Paradox moudrosti od Eckhorna, emigranta z Ruska do Spojených států, vyšlo to v češtině, Paradox moudrosti o stárnutí a stáří, že dokud teda jsme schopni žasnout, divit se a neříkat, toto už znám, to není nic nového, tak dotud jsme mladí. Či pokud se nás nezmocní Alzheimer, tak můžeme být mladí i do 100 let. Díváme-li se na své jednání, na své zkoumání světa, na své poznávání a na svůj život tímto pohledem. No teď se zamysleme nad tím poznáváním pravdy v různých oblastech našeho života. Já jsem se kdysi setkal na jedné přednášce v zahraničí s názorem, který mě okouzlil a nad kterým stále přemýšlím. Teď to budu formulovat trošku jinými slovy, ale přesto vám řeknu aspoň tu úvodní větu z toho výkladu příslušného autora v tom pořadí těch bodů, které vyjmenoval. On říkal, že na počátku dějin poznání byla rozhodující magie. Pračlověk, který chtěl přežít, tak se snažil přivolat třeba déšť nebo zahnat ty mamuty, kteří mu ničili pole, různými magickými úkony. Že ta magie kvetla zejména v těch východních kulturách, ale když se podíváte i na dějiny pohanství v Čechách, tak i tam byste našli řadu prvků magie, nebo na dějiny Keltů, že teď kvete to okouzlení keltskou kulturou i v Čechách. Řada mladých lidí jezdí jednak teda na pradět na oslavu pohanství, jednak k těm Keltům. A je to mimochodem zajímavé, ale zároveň i nebezpečné, pokud je to pro mladé lidi východisko k tomu, aby potom objevili teda ty závažnější způsoby duchovního vztahu k světu, tak proč ne? Já jsem si taky prošel spoustou zmatků a teď si fandím, ale je otázka, jestli jsem na té správné trajektorii. Věřím, že ano. No, takže magie. Pak jsou mýty. I ve starověku spousta těch mýtů, které formulovali to, jak tehdy lidé pochopili pravdu o světě, o řízení chodu dějin a vývoje světa a tak dál. Z těch mýtů dodnes čerpáme, bájesloví je okouzlující, každý z nás jsme v dětství anebo i teď někdy se docela s požitkem a potěšením některým těm mýtům věnujeme. A v religionistice, v nauce o náboženství se říká, že i v Biblii a v jiných posvátných knihách je kromě historicky doložených skutečností řada mýtických prvků. Proč ne? Čili to ještě není lež ani omyl, to je jenom metaforické nebo parabolické vyjádření toho, jak tehdy lidé chápali svět a jeho chod. Já možná teď budu předjímat trošku, ale řeknu ještě v 80. letech, když soudruzi chtěli zlikvidovat psychologii jako buržoázní pavědu, tak nás donutili v Brně, abychom kombinovali studium psychologie s ruštinou. A přišla za mnou studentka ruštiny, že by chtěla psát, která studovala tento obor, že by chtěla psát diplomku o ruském spisovateli Leonidu Andrejevovi. Protože on byl zakázaný, on emigroval v 17. roce do Finska a Rusko ho začalo uznávat až v těch 70. nebo 80. letech, i když v češtině vyšla knížka Povídky o sedmi oběšených, že Lady Macbeth z Mcenského újezdu a další knížky.
Takže psala o něm a teď já jsem ji žádal, ať popisuje, co hrdinové říkají o svém údělu. A třeba ty povídky o sedmi oběšených, to byly příběhy lidí, kteří byli v té první ruské revoluci 1908, tuším, odsouzení k trestu smrti a čekali teda v kriminále na popravu. No a teď teda on zpracoval, co jim táhlo hlavou, anebo jak je viděli jejich spoluvězňové a tak dál. No a teď mě to přinesla a tato sbírka těch povídek byla napsána snad ještě před velkou říjnovou vzpourou, ještě před rokem 1917. Promiňte, že říkám před velkou říjnovou vzpourou, ale to mě okouzlo, když jsem někde četl, že se nemá říkat velká říjnová socialistická revoluce, ale že to byla říjnová vzpoura. Tak tam v té době, kdy psal tyhle ty povídky, se pochopitelně nic nevědělo o velkém objevu stresu, zákonitosti rozvoje stresu, na který přišel Hans Selye, mimochodem narozený v Komárně a studovavší jako žid medicínu na Německé univerzitě v Praze a pak teda musel emigrovat do Kanady, kde se stal světově známým vědcem a objevitelem nesmírně významné teorie stresu. Všichni víme o stresu, ale možná ne všichni ho spojujeme s Hansem Selim. No a 20 let vlastně před Selim ten Andrejev popsal, když to ta dívenka zhrnula do bodu jako alarmující, ten Selim formuloval tři fáze stresu a reakce na stres. Alarm, či aktivizující událost, to, co nás vytočí, co vyvolá v nás velké napětí, potom rezistence, či odolávám, bojuju, hledám způsob, jak to vyřešit, a zhroucení nebo chycení druhého dechu. Tyto tři fáze, a to přesně se dalo takhle interpretovat to, co se odehrávalo v myslích těch hrdinů povídek Leonida Andrejeva. Tím chci říct, že krásná literatura, teď už jsem okruček dál za pohádkami, ale že krásná literatura, umělecká literatura někdy anticipuje, předjímá velký objev. Když si vezmete Cervantese a jeho Don Quixota, ten vytáhlý romantický snílek Don Quixot a ten podsaditý tlouštík a poživačný pragmatik Sancho Panza, tak ve 20. století, aniž se odvolávali na Cervantese, francouzská psychologie a biotypologie formulovala jako velký objev dva typy, retrakté a dilaté. Či retrakté, člověk, který roste spíš do výšky, jako takový hubený, a dilaté, podsaditý, rozšířený. A stejné psychické povahové rysy jsou připisovány těmto dvěma protikladným biotypům, těm konstitučním typům. Jo, takže i to je příklad toho, jak kdybychom dokázali soudce vědci číst touto optikou v krásnou literaturu, tak můžeme někdy najít cestu k velkým objevům. Dokonce se říká, že i velké objevy v astronautice a v některých tématech moderní fyziky byly inspirovány románem Žila Verna, že těmi fantastickými sci-fi vlastně už z 19. století. Takže toto pro mnohé z vás, prosím vás, berte jako inspiraci. Takže to je ta krásná literatura. A pak je filozofie, protože filozofie, jak to krásně řekl jeden z rakouských filozofů toho vídeňského kruhu, který myslím, že byl zastřelen nacisty na schodišti univerzity, filozofické fakulty vídeňské mám dojem, že nemůžu teď taky to jméno vybavit, ale ten velmi pěkně
napsal, že filozofie má tu smůlu, že není natolik vědecká, aby byla exaktní, aby byla přesná a přesvědčivá, a natolik umělecká, aby byla okouzlující. Takže definoval tím filozofii jako něco mezi tou krásnou uměleckou literaturou a vědou. No a na posledním místě v tom výkladu toho odborníka na teorii vědy, kterého jsem slyšel někdy na přelomu 70. a 80. let, už si jméno také nepamatuju, tak to mě tak uchvátilo, že jsem začal pátrat, co dál. No a pokusím se vám to teď trošku převedeno do jiného způsobu výkladu tady charakterizovat jako poznávání pravdy v různých oblastech našeho života. Začneme tím, čemu můžeme tedy říkat vědecké poznání. To vědecké poznání je, bych řekl, že je považováno za jakousi takovou dominantu této doby, že všechno, čím se zabýváme, nevím, od dopravy až po výživu, musí být zakotveno ve vědeckých poznacích. Takže se to někdy i formuluje tak, že vše, na čem závisí kvalita života lidí, je výsledkem vědeckého poznání. A to vědecké poznání je pochopitelně založeno na zkušenostech, na výzkumech, na kritickém zpracování zkušeností. Vědec skutečně stále každé tvrzení, které vyvozuje z těch jednotlivých dat a faktů, ověřuje, posuzuje, zavrhuje, přijímá jako pravděpodobné a tak dál. Mimochodem, teď jsem řekl slova data a fakta. Často, aniž se zabýváme vědou, ale někdy chceme působit jako dojmem lidí, kteří jsou obeznámení a kteří říkají přesvědčivé věty, tak by bylo dobré, abychom rozlišili, že data z latinského do dare jsou tím, co je dáno, a fakta z latinského facio facere jsou tím, co je uděláno. Čili v psychologii, kde to umím jakž takž ilustrovat, v jiných vědních oborech si netroufám, datum, třeba když psycholog se zabývá vývojem v dětství a podmínkami dobrého nebo špatného vývoje, tak to, že to dítě je nejmladší nebo nejstarší nebo prostřední nebo jedináček, nebo že je z úplné nebo neúplné rodiny, to jsou data. Ale když s tím dítětem provedu nějaký rozhovor nebo udělám nějaké testy inteligence nebo testy osobnosti, tak to jsem udělal, to je facio facere, to jsou fakta. A ta fakta mají menší výpovědní hodnotu, někdy se užívá obratu tvrdá fakta a myslí se tím spíš teda ta data. Jo, takže je dobré, abyste i v každodenním životě, v každodenním uvažování si řekli, je to, na čem teď stavím svou pravdu, datum nebo fakt. To je dobré rozlišit. Takže ta zkušenost, jejím kritériem jsou důkazy, konfrontace s jinými tvrzeními. A to vědecké poznání předpokládá pozorování, či něco, co je založeno na našich smyslech. Galileo Galilei třeba a řada dalších autorů v době, kdy se rodila věda, kdy se věda už vymaňovala z té absolutní závislosti na teologii, tak si zakládali na tom, že staví svá tvrzení na pozorováních. Dnes je považováno za nejdůležitější experimentovat. No a potom pochopitelně teoreticky zpracovat, čili vždycky tam je nějaké uvažování. Proti tomu stojí vyloženě takové to utilitární, to pragmatické poznání, které je účelové, které není opřeno o ta tvrdá data nebo o ta data a fakta. Ukazuje se, že často ale lidé, kteří rozhodují o našem údělu, dnes zejména politici, anebo ti experti a poradci politiků, se řídí spíše svými zájmy nebo zájmy svých stran a prezentují jako pravdu
to, co chtějí vnutit lidem, aby přijali. Že takhle funguje nejen to, co se nám sděluje z médií o stavu naší ekonomiky, o stavu naší dopravy a tak dále, ale takhle funguje snad všechno, včetně kvality výživy, jo, tu chemii, kterou políkáme i s normálním chlebem, že teď vyšlo najevo, že třeba spousta pekáren prodává chleba tak, že do něho namíchá starý suchý chleba, který se podrtí a který se potom prezentuje jako nějak něco vysoce kvalitního. A to bych řekl, že už jsou vyloženě lži a podvody páchané na lidech, kteří chleba potřebují jako každodenní stravu. Takže to bohužel je manipulace s informacemi a úplný odstup od toho řídit se pravdou, ale řídíme se okamžitým prospěchem. Když použiju i toho, o čem už jsem se zmiňoval, vedle toho vědeckého poznání je tedy velmi důležité poznání umělecké, které staví na ideálech krásy, často podmíněných duchem doby, a které často osloví mnoha lidí, zejména v umělecké literatuře, ale i v architektuře, ve výtvarném umění, v urbanistice a tak dále. Jo, takže už jsem tady vlastně si to doplňte tím příkladem třeba toho Andrejeva Selího nebo toho Cervantese a dalšími zdroji, kde skutečně můžeme čerpat řadu poznatků využitelných v životě. To, čemu se říká psychologická nebo sociologická próza, to by nemělo být chápáno jako návody k jednání, ale jako jakési příklady, které nás skutečně mohou inspirovat v tom, čemu se vyhnout a za čím se dát. Jako třetí bych tady uvedl náboženské poznání, kde zejména v těch starých před náboženstvích, před křesťanských nebo před tou trojicí židovství, islám, křesťanství byly ovlivňovaly na řadu století dějiny, tak tam to náboženské poznání se opírá buď o tu magii mnohdy, zejména v těch východních náboženstvích, nebo o interpretaci prorockých vizí a inspirovaných textů. A rozhodující se pro to náboženské poznání na rozdíl od těch tvrdých dat a faktů, že často používá metafor. Metafor, které v člověku rozeznívají mnohdy archetypální hlubinné skutečnosti a zkušenosti. Já jsem se musel rozesmát, asi před 12 roky jsem byl pozvaný do Litoměřic na to, abych přednášel katechetům, a přijal mě otec biskup Josef Koukl, který ještě tam poslední roky svého biskupského úřadu trávil. Vnímal jsem teda ten biskupský palác jako palác, kde se zastavil čas proti jiným biskupstvím v naší republice, ale biskup Koukl je pro mě skvělý člověk. Moje žena učila 40 let, nebo kolik, na gymnáziu, kde on také studoval, kde jeho otec byl i ředitelem toho gymnázia v Brně. No a aniž jsem si to uvědomil, až v Praze jsem si uvědomil, když jsem přesedal do autobusu do Litoměřic, že je Josefa, tak jsem tam koupil flašku vína. Přišel jsem večer, ještě tam už seděl sám ve svých komnatách, ale plno obložených chlebičků a různých dobrot, tak jsme si do půlnoci povídali. Já jsem mu říkal, že učím psychologii náboženství a že někdy mám problém, jak vyložit některé paraboly a některé příběhy z písma. A uváděl jsem příklad, pan profesor Piťa byl jednou na mé přednášce psychologie náboženství a položil tam otázku studenti, kdo z vás viděl živou ovci? A z těch asi 60 studentů se zvedlo 20 rukou. Já jsem to, myslím, včera někomu tady vykládal, tak se omlouvám. Jestli jsem to neříkal, jsem to všem. No a pan profesor Piťha říkal, no vidíte,
A Nový zákon se stále hemží výroky, jeden ovčinec, jeden pastýř, ovce slyší hlas svého pastýře a tak dál. A tak jsem to vykládal tomu biskupu Kouklovi a on říkal, no a to asi nevíte, že když jezuité překládali Nový zákon do nějakého eskimáckého nářečí v Kanadě, kde eskimáci vůbec ovce neznají, tak místo slova ovce tam použili slovo tuleň. Tak já jsem se musel teda rozesmát, když jsem si uvědomil, že před svátostí smíře, pardon, před svatým přijímáním říkám, bychom říkali tuleni boží, který snímá hříchy světa. Ale je to pěkné. Jo, a je to příklad toho, jak v tom uměleckém poznání někdy interpretace, či způsob, překlady jsou založeny na interpretacích, může vyvolat úplně jiné asociace a úplně jiný kontext a úplně jiné způsoby chápání. Takže dobré, kde je to možné jít aspoň k té etymologii, hledat původ těch slov, anebo se podívat do jiných překladů a hledat prameny. Jak to je v pramenech? Třeba já se přátelím s Janem Sokolem, lituju, že zítra tady nebude, a on na jedné přednášce říkal, vážení, uvědomujete si, že třeba Němci v Otčenáši neříkají odpoznám naše viny, tak jako mi odpouští našim viníkům, ale odpoznám naše dluhy. A já jsem si v tom okamžiku uvědomil, že když jsem ještě měl 3 roky latiny, takže tam bylo dimita nobis debita nostra, sicut et nos dimitimus debitoribus nostris. A debitum je dluh. Co by to pro vás, jak by to znělo, kdybyste se v Otčenáši modlili, odpoznám naše dluhy, tak jako my odpouštíme našim dlužníkům. Já jsem se o tom bavil s několika lidmi a říkali, no já slovo hřích nemám rád, ale připouštím, že dlužím poděkování za nějaký dárek nebo úsměv za úsměv a tak dále. Či uvědomuji si, že jsem dlužník. Je to velmi takové opovážlivé téma. Jo, já si myslím, že i to české slovo vina, i když přibývá lidi, vysokoškoláci často říkají, mě rodiče pořád říkali, to je vina, to zavínil a tak dále. Já to slovo vina nemám rád, já ho nesnáším. Kdo z vás ho snáší? Ale slovo dluh si myslím, že jste ochotní přijmout. Tak si to vždycky v duchu řekněte, když se modlíte Otčenáš. To je nádherná, hluboká modlitba. Jo, takže v tom náboženském poznání bych řekl, že slova, která jsou použita v těch překladech, někdy mohou v různých národech, v různých kontextech vyvolávat úplně jiné dojmy, než byla míněna těmi autoritami. Ale podstatné je, že ty metafory, či ta tvrzení náboženská jsou založena mnohdy na metaforách nebo na interpretaci metafor. Jo, ty pany a ty lampy, že a tak dále. No prostě, když si vezmete Nový zákon, téměř každý evangelista pracuje s metaforami. Teď jsme se u oběda bavili s otcem Václavem, kolik krásných metafor se dá vyvodit z toho slova světlo. Takže uvědomte si, že metafora je jakási šifra pro pravdu, která je za tou metaforou skryta. Já doufám, že se ještě po přestávce dopracuju k tomu, abych vám to ilustroval na některých dalších příkladech. A důležité je, že to náboženské poznání vyjadřuje věčnou pravdu, absolutní pravdu, pravdu Boží. Já to řeknu možná ještě jednou na závěr. Bhagavad Gita v Biblii hinduismu je věta na adresu Boží, jsi jediná pravda, již lidé dali mnoho jmen. A když si uvědomíme, kolik válek se vedlo o chápání pravdy vyjádřené jinými jmény, než jaké jsme zvykli používat my, tak to je často i zbytečná bariéra v té hloubce náboženského poznání.
já si vám dovolím teď ještě říct jeden takový svůj zážitek. Byli jsme s mou ženou, tuším, že to bylo 1999 v Izraeli, a tam je na úpatí Olivecké hory chrám národů. Zatímco těch 30 účastníků zájezdu se procházelo kolem těch vitrinek jednotlivých národů, tak já jsem přišel k oltáři, klekl jsem si tam a dal jsem ruku na takový obrovský bílý kámen, který pod tím oltářem je, kde a podle tradice tam seděl Kristus po poslední večeři. A teď jsem se najednou dostal do extáze. A to děkuju Pánu Bohu, že mě umožnil prožít v životě asi 3 extáze, protože když učím psychologii náboženství, tak vím, o čem mluvím, když popisuju ta mystická vytržení, kdy se odehrávají třeba i zázraky, ta stigmata, jak jsme to viděli včera večer v tom filmu o svatém Františkovi a další. Ještě jsem něco podobného zažil v Lourdech, v té Bernadetině jeskynce. No a teď mě tam najednou ke mně mluvil Ježíš. Zde jsem seděl, přemýšlel jsem, jestli se mám bránit, poslat apoštoly, aby mě bránili, vymlouvat, vysvětlovat. Ale protože jsem řekl, já jsem cesta, pravda a život, tak jsem nemohl a musel jsem se vydat. Jo? Těm židovským rabínům a těm farizeům, kteří ho potom zlikvidovali. Pozemský tedy. Jo, takže to je zážitek, když jsem si uvědomil obrovskou hloubku toho výroku. Já jsem cesta, pravda a život. Před asi také možná 9 lety jsem byl oponentem habilitace pravoslavného vladyky Krištofa, který se habilitoval v Prešově na pravoslavné teologické fakultě a habilitoval se na vědecké práci nazvané In Guru's Light, v Guruově světle, o Šri Chinmayovi, což je jeden z těch indických mystiků, kteří šíří slávu hinduismu po světě. A on tam velice taková pěkná, stručná, ale silná práce. Načež v diskuzi tam vyskočil jeden, myslím, že byl dokonce prorektor Prešovské univerzity, ale člen i vědecké rady tady té teologické pravoslavné fakulty. A říkal, tak teď teprve je mi jasný, jaký je rozdíl mezi gurucentrismem a kristocentrismem. Já bych řekl, že i to je ve výkladu pravdy nesmírně důležité, ve výkladu náboženského poznání, uvědomit si, že moderní doba a ten příval těch různých náboženských hnutí ze světa, nebo zejména z těch východních zemí, k nám i do malé České republiky, vede k tomu, že se zejména mnozí mladí lidé, kteří se poprvé setkají s nějakým duchovním vzdělením, váží na toho zvěstovatele, na toho gurua. A v křesťanství je fantastické, když ten kněz jenom ukazuje cestu ke Kristu, když není tím gurucentrikem, ale když tím centrem je Kristus. Jo, pochopitelně každém z nás je troška anebo i mnoho touhy ozvláštnit se, být tím rozhodujícím pro někoho. A pak je v tom velké nebezpečí toho gurucentrismu. Takže uvažujeme-li o tom náboženském poznání, tak bychom si měli uvědomit i tady to, že rozhodující je ta pravda Boží, ne ta pravda, kterou já jsem si formuloval a vnucuju a hlásám. No ale pro mnoho z nás v tom každodenním životě je rozhodující takovéto poznání životní. Mohli bychom také říct naše osobní zkušenost a tradice toho společenství, ve kterém se nacházíme. Tady vlastně v tomto osobním poznání je často rozhodující hledání smyslu života a způsobu jeho naplňování. V tom osobním poznání, protože ten tlak
těch podnětů, které se na nás valí z vnějšího světa, je takový, že si neumíme dopřát dostatek času, abychom dovedli až k nějakým závěrům to svoje osobní poznání. No se říká, že to většinou se u člověka dostavuje ve chvílích pravdy, jak se říká, že když prostě přežije nějakou krizi zdravotní nebo sociální nebo partnerskou nebo kolem Silvestra, respektive po Silvestru, když se probudíme z toho opojení, tak já nevím, kdy si formulujete předsevzetí, jestli ještě před tím Silvestrem a pak už se to zapomene, anebo až na ten nový rok. Ale v každém případě bychom opravdu měli pracovat na tom, abychom si dopřáli dostatek času na promyšlení, propracování a přefiltrování i toho osobního poznání. A ten problém hledání smyslu, ten považuji za tak zásadní, tak obrovský v této době. Asi o mě řada z vás ví, že jsem žákem Viktora Frankla, že když jsem byl na stáži ve Vídni, že jsem ho navštěvoval a čerpal z jeho obrovské životní moudrosti i laskavosti řadu podnětů. No a Viktor Frankl, ten přežil 4 koncentráky a přesto ten smysl života nestratil, naopak ho dokázal založit, jako nebo vytvořit na jeho základě takzvanou logoterapii, logos, mnoho významové slovo, jeden z významů také smysl, že, a to dát nabídnout lidem. Takže Viktor Frankl je realista. Jednou mě povídal, v jednom Werflově románě je věta, kterou tam říká obyčejná služebná, když existuje žízeň, existuje tekutina, která tu žízeň uspokojí, tak když existuje v člověku hlad po smyslu, volání po smyslu, tak ten smysl musí existovat. A teď jak poznat, který z těch nabídek smyslu života, to, co se nám nabízí jako smysl života, je pravdivé. Já jsem měl ten dar, já tomu po svém návratu k víře říkám přihrávky boží, že mi nabídla dvorní dáma evropské logoterapie Elizabeth Lukasová, taky Rakušanka původem, ale Alžběta Lukášová, možná předkové byli Češi, která žije u Mnichova a má tam velkou školu pro trénování v logoterapii, že přijede a udělá u nás v Brně takový kurz logoterapie. Na tom kurzu nám vyprávěla o 16-letém chlapci, kterého přivedl jeho otčím, jeho pěstounský otec. A říkal, prosím vás, udělíte s ním něco, já už jsem 4., u kterého je, u nikoho dlouho nevydržel, je to povaleč a flákač a zase opustil učební obor, do kterého jsem ho dostal. Co s ním mám dělat? Poraďte mi, udělejte s ním něco, vyšetřete ho. No takže on toho otčíma poslal, teda pardon, ta Elizabeth toho otčíma poslala za dveře, s chlapcem se bavila. Kdo tě má v životě rád? Nikdo. Koho máš rád? Nikoho. Ale při tomu zajiskřili oči a to je pro terapeuta signál, že tam něco buď neumí vyjádřit, nebo tají. Takže se ptala znovu a on řekl, no vlastně ten vlčák u těch, co teď u nich jsem. Tak se o tom bavili, jak ten vlčák vždycky se k němu lísá, jak on ho hladí a jak to je úžasné. No a jí napadlo, že mu řekla, tak tady je telefonní seznam, najdi mě telefonní adresy psích útulků. V tom Mnichově jich je možná víc ještě než u nás. U nás se říká, že nejvíc teda pečovatelů o zatoulané psy. No takže tam našel několik adres, ona je obvolala a v jednomu teda jí nabídli, máme volné místa, kluka vezmeme. Takže kluk tam šel, chodil k ní do terapie
No a posléze se ukázalo, jak najednou si tam oblíbil nějakého psa, začal ho venčit, tam se skamarádil s vrstevníky nebo i ze seniory, kteří v tom parku blízkém tomu útulku venčili také psi. No a vypadal spokojeně. A ona mu řekla, a nechtěl bys chodit do nějaké takové školy, kde by z tebe udělali pečovatele o zvířata. No rád. No a našel smysl života ten chlapec. Jo, takže smysl života není o to, není v tom být šťastný, být úspěšný, být majetný, být mocný, ale dělat něco, co přináší nějaké dobro pro někoho mimo mě. Já tomu v poslední době, jak teda se pokouším a moje žena už teda nade mnou velmi ostražitě stojí, napsat tu knižku Víš, proč žít, tak takovou ústřední tezi tam mám. Žijeme proto, abychom zanechali dobrou stopu. Když jsme lidé, kteří žijí každodenní život, tak zanechat dobrou stopu v srdcích a myslích druhých, nebo i v těch drobnostech, které jsme vytvořili, jsme si zvelebili zahrádku, domácnost a tak dál. Když jsme vědci, tak vědeckým dílem, umělci uměleckým dílem, učitelé tím, že skutečně někoho probudíme, kdo je inteligentní, ale lempl a tak dál. Čili zanechat dobrou stopu. No a to bych řekl, že je v tom osobním poznání možná klíčový problém většiny lidí. Existuje úžasný román od Patrika Whitea, nositel Nobelovy ceny, Australan. Ten román se jmenuje Lidský strom nebo Strom člověka. Příběh o farmáři, kterému se najednou vetře rozrůstající se město na jeho pozemky a on ztratí smysl života a teď tam se to tak láme všelijak, opíjí se a tak dál a pak ho zase teda najde. Krásně říká Antoine Saint-Exupéry, nemáš v co doufat, když jsi slepý k onomu světlu, které není ve věcech, ale které je v jejich smyslu. Či otevřít oči, probudit se, vidět to světlo. Vidět ho, tu jiskérku třeba. Takže to si myslím, že to téma smyslu života je pro to osobní poznání a pro to navedení na určitou dráhu životní naprosto rozhodující a musíme možná dostat nějaký šok od života, abychom o tom smyslu začali vážně uvažovat. Český spisovatel Eduard Valenta, který po únoru nesměl řadu let vydávat romány, tak někdy už na konci 50. nebo začátku 60. let mu soudruzi umožnili vydat román Jdi za zeleným světlem. A to je také příběh toho zeleného světla naděje. Takže to osobní poznání chápejme jako související ani ne tak s tím vědeckým, jako s tím uměleckým a s tím náboženským poznáním. Takže v této souvislosti já bych tuto pasáž asi uzavřel tím, že bych charakterizoval to, že ve všech těchto poznáních hraje roli síla pravdy. A ta síla je často dána tím takovou jakousi zřejmostí pro nás. V učebnicích metodologie se tomu říká explikační síla, explikace, objasňování nebo vysvětlování, čili ten dopad těch tvrzení na všechny pory naší osobnosti. Ano, to je věrohodné, to je přesvědčivé, to je pravděpodobné. Já myslím, že nás neubude, když budeme tak opatrní a budeme řadu těch tvrzení považovat spíše za pravděpodobná, než za jistá. Ale nemělo by to vést k tomu, že všechno budeme tak nějak zpochybňovat. Tak pochopitelně pro mnoho z nás rozhoduje, zda tam jsou ta tvrdá fakta, ta skutečná data, anebo jenom názory a mínění, případně jenom ty metafory. Ale pro to životní poznání, které je v tom osobním
poznání a nakonec i v tom náboženském, je rozhodující hloubka naší osobní zkušenosti. Osobní zkušenost. Můj přítel Marek Orkovácha, který tady bude, myslím, v pátek, skvělý teolog, skvělý molekulární biolog, tak napsal řadu prací, mimo jiné Šestá cesta, která k těm pěti důkazům existence Boha Tomáše Akvinského má vlastně rozvíjí důkaz založený na té osobní zkušenosti. Osobní zkušenost, prožitek. A dokonce i ten William James, kterého už jsem zmiňoval, ve 30. letech vyšel český překlad jeho knížky a jak sleduju tu religionistickou literaturu, stále je James citovaný a považovaný za velkou autoritu. William James, jo, pro ty, kteří nečtete anglicky. Takže v češtině se ta knížka, kterou mám na mysli, vedle toho pragmatismu, ta knížka jmenuje Druhy náboženské zkušenosti. Druhy náboženské zkušenosti. Varieties of Religious Experiences. A je to úžasná knížka, kde na základě řady příkladů ukazuje věrohodnost a sílu náboženské zkušenosti. To může být někdy i mystické vytržení. A může to být něco, co toho člověka změní, co ho nasměruje na jednou na jiný životní styl. Jo, a nemusí to vést k tomu, co někdy velmi opatrně teologové formulují jako soukromé zjevení nebo podobně a čemu se vyhýbají. Moje žena, která byla loni v Jugoslávii a byla se podívat do Medjugorje, říkala, že se někde teď dočetla, že se neříká, že se tam zjevila Panna Marie a že tam zjevila krásná žena, nebo tak nějak. Jako oficiálně se církev pořád vyhýbá tomu, aby tohoto Medjugorje označila jako poutní místo, kde došlo ke skutečnému zjevení, ale já bych řekl, že rozhodující je někdy to, co se na tom místě děje. A já mám řadu informací od přátel, od lékařů, kteří říkají, že drogově závislí, který tam třeba i proti jejich přání vezmou rodiče, tak se najednou vracejí a už o drogách nechtějí ani slyšet. Tak pochopitelně z vědeckého hlediska rozhoduje to takzvaná katamnéza, čili to, co ověřujeme rok, dva roky, tři roky po té proměně. Že a čím déle teda to vydrží, v určité fázi už lze říct, že ten člověk se změnil, tak to potom je důkaz. To je důkaz a pak to můžeme považovat za věrohodné. I to slovo věrohodné, hodné víry, hodné důvěry. Já se budu snažit teď o té víře ještě po přestávce mluvit důkladněji. No, tak já myslím, že tady k tomu poznání pravdy v různých oblastech života, že bychom to mohli shrnout do myšlenky jako zrození našeho zaměření na pravdu. Když jsme zaměřeni jenom na přijatelnost nebo na to, jak to vyhovuje našemu pohledu na svět, na život, tak jsme daleko od pravdy. Ta pravda je někdy tvrdá v tom smyslu, že nás nutí změnit postoje, změnit smýšlení. Takže ono to není úplně jednoduché ve všech těchto oblastech poznání skutečně přijmout pravdu. A možná by i tím ukazatelem toho, že jsme na stopě přijetí té pravdy, mohla být i ta síla vnitřního zápasu, který vedeme v sobě samém, nebo který vedeme i v diskuzích s lidmi, s kterým důvěřujeme, ze kterými si můžeme o tom popovídat, aniž bychom se báli, že se nám vysmějí. Jo, takže buďme otevření té pravdě a otevření tomu hledání. Tak se nám to poznání podaří uskutečnit tak, jak má být. Přestávka.